Ahoj, vítám vás po trošku kratší pauzičce u Star Stable. Omlouvám se, že Star Stable jsem teď flákala, ale ta první aktualizace s narozeninama mě vůbec nenadchla tím, jak to dělám každý rok. A ono se to vůbec nemění, aspoň malinká nějaká změna by bodla tak to trošičku pak už toho člověka po těch letech nudí a otravuje. A no, no, přiznám se, že fakt jsem neměla náladu a vůbec mě to nebavilo, takže jsem se na to vyprdla, protože fakt to video, já jsem to začala natáčet, jo, ale to video bylo v půlce negativní. A já si v polovině toho natáčení říkám. Proč to vlastně natáčíš, když jsi fakt úplně otrávená, na ty lidi hodíš akorát depku? Přísahám Bohu, hodila bych na vás akorát depku. A to prostě nechci. Takže jsem to vypla, říkám, předím na to, nebude video. A druhý týden, minulý, jsem si říkala, že už se překonám, že to dám, že to zvládnu. Ještě jsem si i tady tu čepičku takhle na tu hlavu hodila, jo, koníka jsem si nastajlovala, hezky jsem se připravila na to natáčení a ve 12 hodin si říkám, ty, co se kurně děje, proč ještě jako nespadly servery, proč ještě nevyply ty servery, proč ty aktulky jako je vůbec středa, No a pak vlastně vyskočilo mi na Discord upozornění, já tam mám nastavený, že mi chodí, kdy se vypnou servery, kdy se zapnou servery, kdy už jakože jaký aktualizace nebo prostě jakýkoliv novinky, chodíme tam upozornění. Takže pokud chcete tady to upozornění mít zapnutý, přijďte se na náš Discord. Máme fanouškovský Discord, vy co nesledujete pály, vlastně pro vás je to úplně novinka. Ano, mám opět Discord. Takže pokud chcete, tak v popisku videa je link který, kde je na ní odkaz, je pro veřejnost. A tentokrát už si myslím, že ta aktivita bude lepší. Ten minulý jsem tenkrát zrušila, protože jsem vůbec to nestíhala. Nestíhala jsem se vám věnovat, protože jsem měla klub a vždycky, když jsem zapla Discord, první vlastně, kam jsem šla, bylo do klubu a tam jsem se zakecala až klidně do večera, takže jsem na vás totálně prděla. Proto jsem si tenkrát říkala, že lepší to zrušit, protože prostě proč mít Discord, když se vám tam vůbec nevěnuju ale teď mám ten čas, takže jsem ho znovu založila. A, takže pokud chcete, můžete se přidat, můžeme spolu zahrát nějaký různý hry, pokud budeme mít nějakou společnou hru a můžeme si tam společně psát, povídat si a tak dále. Tak jo, a teď jsem odběhla vlastně úplně od něčeho zase k něčemu jinému, takže mám tam nastavený upozornění, takže pokud chcete i informace ze Star Stable, kdy vypnou servery, jaká přišla aktualizace, je tam vlastně i upozornění na kody, takže pokud chcete, tak se přidejte, nezapomeňte prosím vás po příchodu potvrdit pravidla, protože pokud pravidla nepotvrdíte, tak se vám ty ostatní růmky neukážou a myslím si, že tam je nastaveno, že po nějaký určitý době vás to Uh, bez potvrzení pravidel i kikne z toho serveru, takže nezapomeňte na tom. Aby jsem se vrátila k tomu, co jsem vlastně začala říkat, tady vám takový story time dám, ty ve bože, než začne video, bude tady za týden. No a vlastně vyskočilo mi tam upozornění, že aktulky budou později, protože prostě nevím, jo, a... Uh, já si říkám, jak pak už to nestíhám. Takže jsem místo toho natočila vlastně ten den pály. A večer, když jsem přišla z baletu s Danielkou, tak už jsem zase neměla náladu, protože jsem byla taková, já nevím, byla jsem unavená. A když jsem to zapla a viděla jsem, že jsou tu zase nějaký nový prostě běhačky a uh, no, tak mě to moc ne... Mě to, zase mě to prostě odradilo a večer jsem si vlastně ty všechny, tady ty nový kvěstíky, co tady byly, udělala. Ani jsem to nevnímala. Pustila jsem si Sibiřana do pozadí a vůbec jsem tu hru nevnímala. Takže e, proto vůbec nevyšly videjka. Každopádně, abych vám to trošičku vykompenzovala, máme tady nakupovačku. Jej! Máme tady nakupovačku, protože vůbec nemám tušení, kdy ty narozeniny končí. Já jsem se dívala do news a není tam vůbec nic napsáno. Vím, že teď tule středu ještě budou narozeniny, ale nevím, kdy to končí, fakt nevím. Takže uh, netuším. Každopádně jdeme nakupovat. Jdeme nakupovat setíky, protože koníka toho, co tady je, toho máme. Ve středu by měl přijít další koník, takže toho si potom už asi s aktukama. Pokud je dají do 12 hodin, jak budou později, už to zase prostě nemusím stihnout. Jo, já nevím, prostě co Star Stable dělá. Každopádně nebudu to vokecávat, už vás to určitě nudím, jdeme nakupovat. No a přesuneme se teda rovnou na tenhle šopík, protože v ostatních šopíkách já nechci nic. Bože, na tyto sety já se strašně těším, protože ty jsou fakt nádherný. Já si zkusím slíst, protože když sedí na tom koni, tak tu tuplam nevidím. Uh, já nevím, já fakt nevím. <laughs> Jakože ono to není ošklivý, ale já víte co, já si to vezmu a budu se modlit, aby konečně přišly do hry i typy postav, který, na který mě to nebude do očí bolet. Každopádně tady ten no, takový svetřík je boží, ten se mi strašně líbí i modelově, i barevně, ten je fajn. Jinak je možný, že se někdo zase bude ptát na bag na šilingy, tak prosím vás, nevím o žádném, protože já mám nabagováno asi tři roky dozadu a protože jsem měla zásobu asi 8 milionů ve skříni a ještě tam něco furt mám, tak já prostě ty bugy teď neřeším, protože nemám tu potřebu. Jej. Takže nevím o žádných, asi budete muset zkoušet různě hledat po YouTube, a testovat, jestli je to ještě funkční, nebo jestli už to opravili, protože já teď aktuálně o žádných nevím. Nicméně, teda, tuhle čapku já si brát nebudu asi, protože já to stejně nosit nebudu, ale helma rozhodně jo. Helma je bombastická, je fakt povedená. Rukavičky, ou, oh, ale tyhle ty s tou harfou, tak ty si vezmu, a nejenom teda ty s tou harfou, ale i ty podkovičkový a jdeme na boty, boty, já si klidně vezmu i tyhle. U, uh, tu jsou nízký, O, oh. já mám teda radši ty vyšší, ale vezmu si i tyhle. Tak, jedny botky, druhý bodky, tady máme masku. Já jsem ani nekoukala na ty masky, já jsem docela překvapená, že tu máme masku, ale jo, klidně si ji vezmu. Tak a přejdeme na věci na koníka. Určitě si na koníka vezmu obě dvě dečky, protože proč ne? Tuhle rozhodně, jako všema deseti. No a tuhle jakože mohla být barevně trošku jiná, ale jinak se mi líbí ty vzory. Takže vezmeme a určitě se jednou bude hodit, určitě. Aby jsem vynosila všechno oblečení, tak asi uděláme takovou tradici, že pod každý video mi napíšete, co si na další video vzít. Jo, řekneme třeba barvu. Jo, a barva, která bude mít nejvíc lajků, nebo já nevím prostě, tak si podle toho složím set, nebo já už fakt nevím, jak bych to jinak totiž vynosila. Takže schválně napište do komentáře, jestli to je fajn nápad, že byste vždycky pod jedno videjko napsali barvu setu, kterou si vzít příští videjko a já bych sam se podle toho pokusila vytvořit nějaký outfit nebo třeba dvě barvy byste dali a uvidím no, nevím, já zase vymýšlím kraviny, jo, tak mi prosím vás napište, jestli to je blbost nebo jestli to je dobrý nápad. Tak, drezurní sedlo rozhodně bereme a to skokový, ono má fialový pásy nebo popruhy na podbřišáku. Aha, to jsem si nevšimla. Ale i filové prošívaný. To je pěkný to prošívání. Tak, skokový sedlo a jdeme na úzdečky. Tak, tuhle určitě miluju tady ten typ těch úzdeček a tu máme tuhle tu, no, ok. Tak, to máme u a co máme v bandážích? Tu jsou černý kamašky, OK, a nádherný úplně nádherný bandáž. Bože, ty jsou fakt, ten ten set je krásný. Fakt jsem ráda, že ty sety Star Stable dělá jakoby víc takový právě neutrální, takový, že to není přeplácaný barevně, uh, že se to fakt jakoby dá nosit uh, a nebudí to do očí. <laughs> tak, a poslední taštičky, podkovičkový. Tak a máme to. Tak jo, jdeme si se díky prohlídnout. Mimochodem, tento, co mám teď na sobě, tak ten je za podkovičky letošní, takže pokud ještě nemáte, tak nezapomeňte pozbírat podkovičky a porozměňovat. Podkov je celkem 75, já jsem mi nenatáčela, dělala jsem je podle videa, od Zapa. takže pokud ještě nemáte, tak určitě navštivte Zapův v kanál, je to teda německý kanál, takže pozor na to, ale k tomu, abyste nazbírali ty podkovy, nepotřebujete jakoby rozumět, takže uh, i zvládnete pozbírat i bez toho. Setík je nádherný, líbí se mi ty medvědí detaily a barva je taky strašně pěkná, protože to není žádná křiklavá příšernost, ale je to pastelová, taková levandulová což je fakt krásná barva a ten set je fakt super. Tak a máme tu druhý setík. Já teď, když koukám na ty boty k těm kalhotům, tak musím říct, že to je snad poprvé, co se mi líbí vysoký, nebo teda takový ty vysoký ponožky a Přesně ty nízké boty. Normálně se mi to nelíbí, tady to jo. Mám ráda vysoké boty, kde ty fusekle vidět nejdou, ale tohle to má takový vzor, že to vypadá fakt dobře. Takže to je poprvé, co se mi to Lenz fakt líbí. Co se týče, já nevím, já tady asi nemůžu nic vytknout, protože tohle ten set je fakt bombastický. Já nevím, asi, asi nemám co vytknout, mně se to líbí celý. Líbí se mi strašně ty detaily zase na mám, mám hrozně ráda zdobený čelenky. A líbí se mi tam prošívaná podsedlovka, barva úplně nádherná, sedlo, prostě já nevím, fakt jako nevím, co bych tomu řekla. Ty ponožky, to je úplně asi fakt top, já musím říct, že normálně mě se to úplně extrémně líbí. Jo, já to normálně nemám ráda, ale tohle to je fakt Top. No a tady teda poslední setík, ke kterýmu teda nemám pokrývku hlavy, protože ta čapka se mi nelíbila, ale o, až na to, já nevím, jakože ono to nevypadá špatně, ale kdyby měla ta postavička jakoby trošičku ten, kdyby měla tvář těla i takový ty přesýpací hodiny, tak si myslím, že ten top, jo, že, že se mi na ten pupík který je vystřečený, kouká líp, než když vypadá takhle, jak um, žehlící deska. Každopádně, to tam se trošičku barevnější set, který já teda moc nemusím, ale když takhle na to koukám dohromady, tak si myslím, že to není tak špatný, jak jsem si myslela, že by to mohlo vypadat. Takže uh, asi jsem v pohodě s tím setem. Co se mi strašně líbí, jsou ty detaily, ty harfy. Takže to je fajn. Strašně se mi líbí ty boty, ty jsou bomba, ty se mi hrozně líbí. A jo, myslím si, že i koník je spokojený. Asi, asi nemám co co říct k tomu. No, tady, jak jsem říkala, mi vadí to tričko na té postavě, ale jinak, kdyby měla tu jinou postavu, tak si myslím, že to vypadá mnohem líp a nebolí mě tak z toho oči. No a to by teda bylo z dnešního videa všechno. Já doufám, že tuto středu už výjdou i aktulky, protože takhle vychází hodně pálie a vy jste prostě jak diví potom z té stable, ptáte se na něj, kdy bude. Takže už bych vám chtěla konečně udělat radost i těma aktulkama, takže doufám, že už to tuto středu vyjde. No a já teda děkuji za zhlédnutí, doufám, že se vám video líbilo. Budu ráda, když mi dáte vědět prostřednictvím sdílení nějakého komentáře a lajku. A pokud ještě nemáte odběr, budu ráda, když zanecháte odběr, protože mi tím hodně pomůžete. Nezapomeňte se přidat na náš fanouškovský Discord server, kde vás ráda uvidím a ráda si s váma pokecám. Odkaz najdete, jak už jsem říkala jednou v popisku videa. Mějte si krásně, užívejte si den. Ahoj!